Příjemný letní podvečer vám přeji. Já bych vás rád přivítal na zahajovacím koncertu Krásnoludského kulturního leta. Na letošek jsme opět připravili několik hudebních setkání, řekl bych i velmi mimořádných, které se z velké části odehrají tady u nás v kostele Máří Magdalény. Za to bych rád poděkoval panu faráři Antonínu Sedlákovi, který se tam skromně schovává vzadu, že nám jednak poskytuje tenhle ten krásný prostor, dneska takhle příjemně chladivý, ale hlavně nám poskytuje tenhle ten mimořádný nástroj, který prošel v minulých letech rekonstrukcí a nedávno ještě byla dokončena další etapa. Takže dneska poprvé uslyšíme varhany, řekl bych, v plné parádě. Takže bych vás rád pozval i na ty další koncerty, které pro vás máme připraveny v průběhu roku. A teď bych tady rád přivítal dnešní umělce, kteří nám předvedou některá zajímavá díla. Je to pan Jan Kalfus a pan Jan Tury. Je to za prvé křestní jméno Jan. Za druhé oba dva pocházejí z hudebnické rodiny. Dále oba dva brali první vzdělání v hudbě od svých otců. Oba dva studovali jak v naší zemi, tak zahraničí. Oba dva spolupracují s významnými umělci dalšími a s významnými hudebními tělesy. Oba dva jsou také autory. Oba dva jsou nositeli řady domácích i cizozemských ocenění a oba dva jsou profesory Pražské konzervatoře. Jsou to pánové Jan Kalfus, který se nám představuje jako varhaník, a pan Jan Tury, který bude vystupovat jako oboista. Pánové, prosím.